P0420 je diagnostický poruchový kód pro účinnost katalyzátoru pod prahovou hodnotou v bance 1. Za těchto okolností je povolena jízda na krátkou vzdálenost, ale vaše vozidlo by mělo být opraveno co nejdříve. Znamená to, že katalyzátor nefunguje efektivně, a proto zvyšuje produkci škodlivých znečišťujících látek z vozidla. Chcete-li vyřešit problém s chybovým kódem, podívejte se na toto video a opravte jej za nízkou cenu. Můžete také zanechat komentáře níže, naši mechanici vám na ně brzy odpoví. Nezapomeňte lajknout a přihlásit se k odběru našeho kanálu. Ještě jednou děkujeme za sledování tohoto videa.